Věda, věda. Nebudem se nikdy moc stát dopředu. Ale to nejde, když máš tak rychlý tank. Ty vole, tak zdechnem, nevadí. Já už jsem si zvykl, že dneska. Už nahrává někde jim. Koupel. Čura. Thank you.
čo oni sú na očku a tam je rúhla, tak to super, to mám na moje výhody. Já jsem mu jebl, kamo. Pičo, spadní hajzle. Asistence rozhle. A čo? Buzerát. Se musím dát a budu chvíli. Další. A to letí na mě, je. Tak je po mně. Ale nevadí, já se tam vrátím taky zelenou. To je smrt motorově, teď mi ukážu.
pičo. Vidí 40 kam dostal. To je svůj akce. Dostal přímo, ale až po tolika na boji. Basta. Tadla. To je v prdeli. Do piče, hoří. Kurva. Oh. A jsem na dovolené, vole, piču v prdeli. Tak to posrali teď. Kurva, zase přebíjím dva roky. Ale hovořím za to. No jo, ale ty vole, rychle. Tyhle. A druhý, jo, hej. Z další lidi, he? Tak toho mrdnu, vole, že se posere s toho. Nemá šanci, hochu. Už
dostal bombu, ale přeměnil se. Tohle bracha je trošku hyperaktivní, ne? Trošku jo, že? A nebere prašky na to nějaké? Jak to ne? Jak byli ravťaci, jak to dávali tomu typkovi tam? Do toho spriteu, ne? Jím pičo stan za hakot, pičo za čum, pičo mrt. Správce, zajdi na TS-ko, je tam Sparko někde, přetáhni ho k nám. Dobře. Dík. No, ale teďka za Reinhardt. No tak ať... Však, tak jsi tam je s Reinhardtem, tak to nemusíš, dobré. Kde je to letadlo zasrané, ale s fakama hlady. Vidíš ho? A žije, ne? Dobré, ne? Jo. Co si se dalo? Není také ono, ty nízké tanky, vole, to je také kurva. To je, že jak to je, vole. Če, až budeš mi větší, tak to budou inči bomby. No, a pičo mám všecko.